Často se stává, že se zalíbí některý z mých prstenů, ale bohužel nepasuje velikost. Proto jsem se rozhodla vyrábět prsteny, které mají nastavitelnou velikost. A tady vám chci ukázat, jak se velikost snadno upravuje. Prsteny s nastavitelnou velikostí vyrábím pevné a odolné, aby se nemohly zlomit, a velikost, kterou si nastavíte, se samovolně nezmění. Nastavitelné prsteny dělám ve 3 rozměrech: M, L a XL. M je na malou ženskou ruku, L je na takovou tu běžnou moji, XL je na opravdu velkého chlapa, ale dá se zase stáhnout, takže ho může mít i žena. Do budoucna chystám i dětskou velikost S.